Já jdu pryč, když tak to dávaj. Mateo, jsi goldu nebo kde Už jsi? nie, už som na uhlí. Mám zdať 30 na meč, alebo si ju mám dať na kromp. Jde si to do krumpáče. Jasné. Já se ještě taky dám do krumpáče. Nebo dej si to do... No... Dá sa na meč. Tak počkej chvilku, počkej chvilku, počkej, Mateo. Áno. Čekej chvilku, prosím, jo? Nie. Já mám 18, tak to zkusím dát do krumpáče. Okej. Tak já mám 30, to můžu dát do krumpáče. Tak to tam dej. A breaking 3 F4. Super, Dobré. tak to dej do meče. Idem. Já mám F3 za to, takže nemusíš, dej to do meče. OK. Má natěžit góry? Ja už To je mám jedno, 3 klidně. staky plus minus. Tak dáš mi tak, ať můžu vypalovat. OK, poď pri čestej. Poď sem. Tak mě ještě taky dej. A ještě uhlí dej, když tak. Pravidelný. Pravý spodní. A ještě tam, prosím, uhlí. Terka teraz poď tým. Pravidelný. Môžem? Ne, ty góry nemám. Mateo, chceš iron? Tak já dám pravý Ještě. spodní. Dobre. Jo, už mám, dobrý. Chceš iron? Mateo, vypálený. Nejaký by sa mi hodil. Mateo, ale pojď pravý spodní. Idem. Per to. Ja to nemám, what the fuck? Co nemáš? Kámo, ja to nemám. Ja som to mal u seba, zrazu to nemám u seba. Ten iron. Jo. Tak ten mám já. Tak mi ho tam poď dať. Ľavý, dolný. Kámo, on je tu Jasper. Poď sem. A není. Tom. Ten. Sem poď. Dozadu. Ti to tam hodím normálně do ty pravý. OK, díky. Terka. Hej, někdo tě tam otravuje. Píše Terka youtuberka. Kámo, ja mám nejaké lagy. Super. Ty vole, looting 3. Super. Cože? Mám looting 3 a breaking 3. Bohužiaľ. Tak pojď. Úplne. Ještě budou enchanty, takže pojď. Však jasné. Já ti tam hlavně blood Painter, to bys hodil. A máte nějaký iron navíc? Mám Já mám nejaký. gold, Mateo má navíc. Terka, poď k bossovi, dám ti nejaký. No tak asi když tak natěhím. Mám už Nie, ja už mám vypálený, pohode, ja ti dám. Umřela. Terko. No. Ty skapala. Jepa. Nikdo zabil ani nevím jak. Je. Mateo, máš tu šarpedničku? Mám ju. No tak to naexpím rychle. Dajú na druhú stranu. No právě. Počkaj, tam na Quartz, dobre. Kámo, ten sharpness, ty vole. A spaníčka. Kámo, ten je halus. Mám ho bouchnout? Ne, dobré. Máš to? Jo. Dobre, bola tam pribola, pozor. To padlo. Oxygen helma. Respiration 3 protection. Idú zelený. Pozor. Pojď. Jdeme vyndat. No tak poď. A už sú strašne ďaleko, ale... Doby sme ešte... Kašlem už na ně. Kašle na to. Jdem střed radši. Pojď. Terka, poď sem, Terka. Hej kámo, ten sharpness toho nemůžu, tyhle. No teď je nějaký lagi. Aha, Tak on hituje i naše. OK, poď sem. Teď já. On se točí jak. Dobre. Za tebou máš crafting.
Hej, ten pôjde, počkaj, ja som zelených. Ten pôjde. Aha, tak som asi dole. No a... No, ale nie, zachránili ma moji, super. Aspoň něco ty. Kámo, ale ten sharpness tam nabehne, ty kokos, a všetkých dá dole. Ach jaj. Hej, mám pro někoho fair 2 a knockback 2. Mateo, uděláme tu taktiku, co jste dělali s okamem. Jasné, ja som ti chcel navrhnúť, len teraz počkaj. Jdete už na střed, Mateo? Ja som už tam. Kámo, toto je úplne super taktika. Přesně tak, Ghost Forever. Ale keby si videl to naše video, ty kokos, by si skapal. Ten prosím, my sme tam robili dieru a my sme vykúkli von a zase sme zašli. Já vím. Kam môže tu stret, pozor. Dobre, akurát sme sa pekne dostali. Kámo, tady ten modrý dostává. Počkaj, ja ti idem pomôcť. Poda? Pozor, zelený. Byl na ránu. Kámo, ten má kilavru. No, Oh, kámo, ten má taky. mal kilavru. Help me. Mateo. No, ja mám 2 HPčka, ale pomôžem ti. Ďakujem. Tráme. Ťaž pokiaľ môžeš. Dneska takový lágy, to není možné. Já jdu do bunkru si dát svačinku. Počkaj, trošku tu vykopeme miestečkom. Mateo, chceš fair 2, knockback 2? Ja mám smite a knockback, presne mám. Knockback 2 a fire aspect 2, Tady takže máš. pohode. Mám, pohode, nechcem. Tak to někomu dej. No. Jsi vyhápkovaný. Už som to niekomu dal. Komu? Tebe? Je, ty jsi šlechetnej. Není zač. Ach je. Áno, tam je jeden flyeron. Ideme po ňom. Finou. Oh, No pozor, kilovra. A poď, tom, poď. A vieš čo ešte dobrá taktika, keď takto si urobíš takú cestu dole, ty ich môžeš lákať a ja pôjdem odzadu. Tom, aha, kúkaj. Takto, ja sa prekopem. No jasně, chápu. Ty ich budeš lákať a potom Jdem vyletím. těžit, teď tam nikdo není. Je tu jenom náš červený. Čakaj, ja si urobím cestičku. Máš minera nebo ne? Nemám. Hej, ten Sharpness 3 zase, ty vole. Kámo, ten se nemusí bát, ty vole. Tak je mu to jedno, chápeš, dá si druhý nick a hrá ďalej. Tak jasně, pak se změní nick na Sharpness 4. Jasne. Už tady takové je, no. Nějaké Sharpness 4. No, nějaké Sharpness 5. Je niečo podobné také, ale ja by som dával design také už viditeľné cheaty, už IP bany, to by som už neriešil. Nie, ja si urobím pohode. Já ti dám, protože mám Fire 2 a to mi na tyhle mapy přijde lepší. Než pár těch. No tak mi to daj kľudne. Tak pojď do base, Ne, to poď tam sem. dám do čistky. No, alebo poď. OK. Máš to tam v čistce potom. Díky. Kámo, ty se taky točíš jak trenítí v řidi. No, ten Sharpness 3 tady co předvádí. Ale tak jako, no to už jsme si zvykli, že ale. Tak pokiaľ je v našom týme, mi to jedno. Mi to čorno. Hej jo, on se točí jako svině a přitom to těží, to nechám. Idem to enchantiť, ten diamantový meč, som zvedavý. Sharpness by mohla padnúť. Ona 19 padá furt Sharpness 3 v poslední době. Jop, mám Sharpness 3 na dia. Já vám teďka těžím diamanty, ať máte aspoň nějaký armor. Ja už mám väčšinu. Tak aspoň Terka taky něco má. Strančky, rašujú nás. Utekajte a ideme ich rýchlo rašnúť, ja už mám meliky. OK, kde se raz? Počkaj, poď smer zelený. OK. Kto nás rašuje? Cože? Rašujú na zelený alebo aký? Blue. OK, tak poďte rýchlo green.
Hoď strančku, rýchlo, poď. Hazím. Dobre, poďte. Rychle tam jděte. OK, ja braním. Já bráň. OK, tak já budu kopat a budu bránit. OK, Terka má sharpness 3, takže pohode. Já mám taky sharpness 3. Tak je to braní nahoře? Počkej, tak Ne, ja ti idem. pojď dolů až. Po dole. Mají 3 sekundy na to, aby Kámo. to, takže... Ne. Dává Kam to on mal dole. invis, poďte, hodím invis, poďte. Terka, poď ku Nexusu, prosím. Rýchlo. Ale neblokujte mě, ať můžu kopat. Dobre, super. Pozor, diamantovej. Zvládam, pohode. Dáváš, já se musím dovést. Ja ťa zatiaľ budem brániť trošku. Au. Kop. Pojď. Nebudám se expit, ne. Ne, toto ešte nejak spíme. Au, help. Kde? Pojď. Nehažte si hlavně teďka strančku. Dělej pojď dolů už. Kam já mám půlku HP k vřetě. Kámo, Kopej, ne, ja som dole. Pojď. GG. Super. Umřel jsi nebo ne? Nie, pohode, dal som to. Jedno HPčko. Tak už som dole. Takže dúfam, že sa vám naše nepripravené videjko páčilo a zanechajte tam nejaký like, poprípade komentár. A ja sa s vami lúčim a čau. Čau. Ahoj.